Smutno bylo po celé zemi. Zraky všech upřeny ke kostnici. A nejproradněji ze všech zachoval se král Zikmund. Ačkoliv slíbil Husovi bezpečí, teď sám radil kardinálům, aby mu nevěřili. A aby ho upálili. Husi mohl zachránit život, kdyby odvolal. Kdyby podepsal, co mu nabízeli k podpisu. Ale což to mohl udělat, když všechna svědectví byla nepravdivá? Potupil by pravdu. A proto přece žil. A tak pravil, raději na smrt půjdu. A tak byl mistr Janus odsvěcen, to je zbaven kněžství a předán králi Zikmundovi. Ten přikázal, aby na Husovu hlavu nasadili posměšnou čepici, přivázali ho k neotesanému kůlu a zaživa upálili. Svině. Když zapálili hranici, mistr ještě nějaký čas zpíval. Nebál se smrti. Věřil, že ho Bůh přivítá mezi své věrné. Pak se zdvihl vítr a dusivý dým, který je milosrdnější než lidé, zbavil mistra vědomí. A jeho zpěv ustal. Již ho nebylo mezi živými. A my si budeme pamatovat, že zemřel pro své přesvědčení. To nám vzkázal svému národu, že nemá člověk být zbabělý a své pravdy se má držet, byť by ho život stála. Hranice vzplála tam na břehu Rýna, na ní umírá věrný vlasti syn. A vy se ptáte, kdo v těch plamenech? Toť mistr Jan, toť nejslavnější Čech. A vy se ptáte, kdo... Pozor, pozor. Důležité hlášení.